Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. Dneska si ukážeme takový malý trik, který by se mohl líbit Houseovi z Microboxu, ale no, možná byste mu o tom mohli dát vědět, ale nechci, abyste ho spamovali, to v žádném případě. Jenom jsem zmínil, že on s tím měl takovou kauzičku. No a mimochodem, je to v tom, že vezmete redstone lampu a na ní dáte pressure plate. K tomu dáte takhle dispenser, který míří do té lampy. Do dispenseru dáte sheep a na dispenser tlačítko. Tak. A je to. Věčně rozsvícená redstone lampa. Není vidět skoro nic, až na tu ten malý čupíček, který tady přečuhuje, ale ten, myslím si, není zas tak vidět. Můžete to použít na nějaký redstone lampy, třeba když si takhle vezmu sloupky, tak a ještě vejš, tak a tady bych si dal tu lampu, to je blbost, tak třeba bych si tam dal takhle, jo, takhle, no na to bych si dal ten pressure plate, do toho bych si zase nějak dal ten dispenser. Tak. Do něj bych si dal sheep. A na něj tlačítko. Tak. No a nikdo nic neuvidí, nikdo nic nepozná. Prostě jenom bude vidět. No dobře, tak když tohle to budete dělat, tak bych vám doporučil ten dispenser dát takhle zepředu, aby ten sheep byl tady v tom místě, takže nebude vidět. No, a to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to bude líbit, bude se vám to hodit, bude se vám to všechno možný, jenom ne nelíbit. Pokud se vám tohle líbil, pokud se vám tohle video líbilo, nechte u něj like, a pokud jste se ještě nepřihlásili k odběru, tak to můžete udělat. Mějte se zatím pěkně a ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken.